úplně star. Čau lidi, takže dneska další videjko, takové informativní, které by vám mohlo pomoct v tréninku. Jsem tady s Kubou Zadražilem, což je klučina, co mi pomáhá právě s tím seminářem základních cviků. Volba byla jasná, že to chci dělat s ním, protože vědomosti má ohromný, široký a má to zmáknutý do hloubky. Sice nevypadá jako mistr Olympie, ale to je právě chyba si myslet, že vás může dobře trénovat jenom člověk, co má nějakou horu svalu. Opak je často pravdou. Ne vždy, nechci to nějak házet jenom pytle. Klidně projdi, jestli chceš. Jo? Jo, úplně v pohodě. Budeme tam mít, máme tam nohy bojovníka. takže to je Kubik. A Kubo, o čem se teda budeme bavit dneska? Budeme se učit dýchat. Správné dýchání je strašně důležitá věc. Nikdo to neumí, nikdo to neučí. Takže jestli přijdete za trenérem a on s váma rovnou vlitne na multipress a nenaučí vás dýchat, tak jako já bych se rovnou otočil a šel. Dýchání je úplný základ, když se dýchá špatně, to znamená, že dýchá se do všech částí hrudníku nebo trupu, tak to potom má efekt na tělo, na držení těla. Takže když se nedýchá třeba do spodku břicha, tuhnou kyčle, střeva nejsou masírovaný, když se nedýchá do boku, tak vypínají všichni břišní svaly a žádný počet šikmejst kalpovaček to nenapraví. Když se dýchá jenom do hrudníku, tak člověk je přeprsený, otmárá roztažený ten hrudní koš. Otvírá se výšinám, láme se horní části záchranu. Přesně tak, jsou zlomený, bolí je to. Často si myslí, že mají divně rostlý hrudní koš a čumím žebra kvůli tomu. Ne, není to kvůli tomu, je to kvůli špatnému dýchání. No a těch problémů s tím je nekonečně mnoho. Dýchání do klíčních kostí, zatuhlý trapézy, bolesti v krku a tak dále. Takže dýchání je teda, jak jsme teďka zjistili, důležitý i při běžném fungování, při chůzi, prostě při všem. A zejména pak teda zřejmě u těch činek, tak, kde potřebujeme jakoby s tím dechem pracovat precizně, protože dech nám pomáhá vytvořit stabilní a silný střed těla, pomáhá nám vytvořit zpevnění. Právě skrze to dýchání do břicha, o kterém se asi budeme bavit. Jak? Proč? Jak na činky? No je to tak, že dýchání je spojený s aktivitou břišních svalů a i zádových a vůbec celého středu. Takže když není správný nádech, tak nikdy nebude pevný střed. A můžete sedět na bosu třeba 20 hodin denně, můžete jedlat z plenky, jak chcete, ale když není nádech, nejsou břišní svaly. Takže takový to vyprdelený dřepování se staženým pasem, aby to vypadalo skvěle, jo. To je hrozně zdravý určitě. No. My se právě budeme bavit o tom, jak nadechnout do celé šířky, no vlastně, nebo do celého obvodu toho pasu, jako byste měli právě na svůj pásek, když se snažíte nadechnout jako 360, stupňů dokola, takže dopředu, na hřejší břicha, na spodek břicha, do spodní části břicha, do strany, dozad. A vytvořit tak vlastně to dobrou oporu, to dobré zpevnění a vlastně tu pozici a ten princip, aby břicho pomáhalo těm zádům v tom držení ty váhy, ať už je to mrtvý tak nebo dřep, nebo tlak ve stoje. Přesně, takže zapomeňte na pásky, udělejte si vlastní pásek. A až si uděláte vlastní pásek, až se naučíte udělat si vlastní pásek ze svých svalů pomocí toho nádechu, pak je teprve na místě používat nějaký pásek, protože tak se naučíte právě do toho pásku dýchat. Takový to, že si stáhnete pásek, rampame kvak a pak stejně dýcháte do hrudníku, který je otevřený a otvírá vám to i tu prdel, vytváří vám to prohnutí v zádech. To břicho je pak neaktivní, ale když je to jenom ten pásek, a vlastně řešíte tak jakoby ten problém docela nešťastně, protože neřešíte jakoby ten základ toho problému, jenom ho obcházíte ten problém. Ten pásek pak nevytváří žádnou tělesnou oporu, je to spíš mentální. Když se lidi představují, mám pásek, nestane se mi nic, jsem nezničitelný, to nefunguje. Ten pásek se musí umět používat, když už teda je nějaký. Jasně. No tak si ukážu nějaké cviky, ne? Takže nacházíme se v pozici ležet, kdy u mě Kuba zřejmě bude chtít, abych se obnažoval. Jelikož mám 100% formu nyní, tak to vůbec nebrání. Máme tady i zaplacený kompars, aby jsme působili jako příjemný rodinný gym. Ještě, nechci jenom polivky. Kubiku, po natáčení bude okresno. Kubiku, tak pojď, srovnej si mě a co jdeme dělat teda? Tak, když trénujeme dýchání, tak ideálně v téhle poloze. Chceme si lehnout na záda, celá plocha zad je na zemi, nohy skrčený, takže pána se tímhle chce pozadí, což teďka chceme. Jonáš se vytáhne do výšky,
zatáhne bradu, tak ruce má od těla dlaně míří nahoru, tak ramena potuší k zemi. Super, jo, tohle je ono, tohle je ta pozice. Teďka přihodní. Kde to? Furt to tam je. Tady to třeba, co vidíte u náše, že mu koukáte hrudník trošku. To by nemělo, děti. To by nemělo, kačím se to schovat, umím, tady v tomhle. Mám ještě co dělat. Jonáš má obrovskou výhodu v tom, že jakmile vezme činku do ruky, tak všechno sedí jak má. Ale tady to třeba bych trošku ještě zapracoval dovnitř. Dovnitř. Zkusíme různý směry toho dechu. Začneme s bokem břicha. Ale ty rošťáku. Tady máme pánev, hrbolek vpředu. Jdeme kolem něj do břicha. Hluboko do spodku břicha. A já chci po Jonášovi, aby mi dýchal přímo do prstů. Yes. A výdech. Takže s nádechem on mi ty prsty vytlačí z těla ven. S výdechem je pustí dovnitř. Břicho celou dobu je úplně volný, jo? Takže on tohle dělá jenom dechem. Tím, jak on ten dech umí směřovat, tak ty prsty vyputujou třeba pět čísel, dolů, nahoru. Jo? To je první směr. Druhý směr. Ale co ty tady? Ty sedíš na té dlaní. Ty něco mě tam chramstlo. Chramstlo? Je tak, těho, je taky co lehtá. Já bych neměl prostě čokolády. To je mimochodem jinak důvod, který je zcela běžný na těch seminářích našich, takže komu by to nesedlo, prosím vás, tak hlavně se tam nikdy nehlašte, jo? Jo. Dá se bejčka? Tak, hele, tady máme pánev, to je tvrdý. Žebra jsou tvrdý, mezi tím měkký. Takže zajdeme prstama do toho měkkýho, Jonáš mě pustí dovnitř úplně. Tak, hluboko prstama, nádechem. Mě ty prsty vytlačí ven, s výdechem dovnitř, s nádechem ven. Vy tady můžete vidět, jak jemu se tohle vyfoukne a pak s nádechem se to zaplní. Jo? Pak tady máte naaktivovaný ten šikmý břišní sval, proto je to tak důležitý. Jo? Tak, další směr důležitý bedra, takže strčím prsty na tesíčka a on mi s nádechem půjde dozad. Může se to zdát divný, ale i dýchání dozad se dá udělat. A rozhodně je to něco, co chcete. Určitě u zvedání, jo. No, takže dýchá dozad, ty záda se mu lehce nafukujou. Tak, to jsou ty dané směry, kterými chceme obsáhnout. A teďka zkusíme plnění břicha. Ne, pomocí právě těch prstů můžete přesně lokalizovat a líp si uvědomit. Jo. Právě s tím vnímáním toho těla, že tam cítíte, kam ten nádech máte směřovat, je to mnohem lepší na naučení pocitově, než to zkoušet jako bez toho. Takže používejte ty prsty svoje. Tak. Jo, je to tak, máte to zpětnou vazbu, cítíte, co to břicho dělá, nedělá. A dá se to takhle líp naučit. Hlavně, jestli pak dokážete líp uvědomit, že třeba tam ten vstup vůbec není a vědomí, že za tento břicho, tak to jako nesprávně to aktivujete, anebo že fakt jsem úplně uvolněný. Srovnám se trošičku, teď nejsem úplně uvolněný teď. A tím nádechem to udělám. A pak už můžu normálně dýchat dál, můžu mluvit, ale už je to aktivovat, Tak, teďka k tomu tvoření pásku. Vy chcete nádech začít úplně ve spod břicha, pokračovat přes šikmý břicho, přes záda a doplnit to hrudníkem. Říká se tomu nalívání vázy, je to jako když máte vázu a plníte ji od spoda nahoru. Takový jako jogínský dech, ale to my přesně u toho cvičení chceme. Takže Jonáš začne dechem, nadechne spodek břicha, šikmý břicho, záda a na poslední chvíli dodechne do hrudníku a výdech. Nádech, spodní břicho, šikmý břicho, záda, hrudník, výdech. Jo, a tohle pak ten dech, co vy chcete udržovat přes celý den, takže jestli se přichytáte, že dýcháte jen do hrudníku, tak to je špatně. A hlavně to chcete u toho cvičení. Takže takhle on se nadechne, pak zatne ty svaly, tím obejme ten vzduch, co je uvnitř, a vytvoří si střed, který je prostě nepustilný. Jo? Žádný ohybání za dřepu, žádný pokládění kontroly. Tohle to všechno řeší třeba tři čtvrtě problémů cvičení u těch základních cviků.
Oh, to byla fuška vždycká. Ne, samozřejmě to pro mě naprosto přirozené, dělám to 24 hodin denně, nemám s tím největší problém. Nebyla to žádná námaha samozřejmě. Takže takhle takový můj jednoduchý základ dechovým cvičení, který se dá pak aplikovat na činky. Jo, my se to zpevňování břicha na činky ještě pokusíme pro vás natočit za pár týdnů třeba, ale do té doby zkuste trénovat jenom to dechání, je to základ, protože bez toho dechání, jak jsem říkal, nebude ani fungovat břicho, takže nemá cenu učit začínat břicho, když nemíte dechat. Tak. A hlavně tohle je vlastně nejpoužitelnější princip do jakéhokoliv vlastně cvičení, kde to břicho ty lidi zatěžujou. Třeba spousta lidí dělá plank a vlastně to břicho je neaktivní, jakoby nemají to tím prvním nádechem aktivovaný, tak jak by měli, a prostě tam jsou nějakou plenku a prostě vegetujou tam a vlastně nezatěžujou to tělo tím cvičem tak, jak by měli. Takže jo, tohle je uplatnitelné do spousty věcí. No, cokoliv, jakýkoliv základní cvik, teda až na bench. Až na bench, tam máte hrudník a pánek, takový, tam se to otvírá, pokud teda muskujete nějakým způsobem, být minimálně, takže krom toho asi všude. Takže naprosto univerzální pravidlo, co jde použít u jakéhokoliv cvičení. Takže tak. Takže snad vám to pomohlo. Na Facebooku Kuba zvedá železo. No, já na Facebooku však mě znáte. A sledujte to, připravíme další věci. Pak po případě se za námi můžete stavit na seminář a můžeme to detailně do hloubky a v praxi poladit. Mějte se, čus. Čau.